Boj proti ruské agresi může mít různou podobu. Zaměstnanci ocelárny v Záporoží o své nynější práci mluví jako o ekonomické frontě. Každý z těchto mužů dělá práci za své kolegy, kteří buď odjeli na západ, nebo vstoupili do armády. Před válkou tady v Záporožské ocelárně pracovalo více než 10 000 lidí. Od začátku invaze ale bojovat proti ruským okupantům odešel každý desátý zaměstnanec. Často u vás zde zbývají sirény? Да, часто бывает. Надеваем эти сам бронежилеты, то есть да, ходим в укрытие. Válkou se ruský režim snaží zničit ekonomický potenciál svého souseda. Na 8% zabraného území se nachází největší nerostné bohatství Ukrajiny, včetně železné rudy v odhadované hodnotě bezmála 45 bilionů korun. Od začátku invaze produkce jenom této ocelárny klesla o 30%. Metalurg je to silná profesie, která drží ekonomiku, hoď malou část, no drží ekonomiku. Svou profesi nedokázal opustit ani Maxim, který do konce loňského února pracoval na Azovstalu. Živě si pamatuje poslední dny, kdy byla ocelárna ještě v provozu. Z okupovaného území se evakuoval pod těžkým ostřelováním, aby mohl přidat ruku k dílu tady v Záporoží. My ještě popracovali do večera cího dňa, a potom naši kierovníci nám skazali, že my gotovali naše obládnění do konzervace. Ocelárna v Mariupolu se následně stala symbolem odporu ukrajinských obránců. Dívat se na záběry ruských útoků na Azovstal bylo pro Maxima hodně osobní. No, zvisno, mene kololo duže srdce bačte, že te, co my budovali, te, co my robili, te, co my, no, lubili. Ocelárně v Záporoží našli své místo další desítky lidí, kteří před invazí pracovali na nyní okupovaných teritoriích. Dostatek pracovních míst zamezí sociálním problémům. Ocelárna převzala i některé výrobní postupy, které byly kdysi možné jenom v Azovstalu. Dopustiti hyperinflaci je ještě problém u ekonomickému rozvitku krajiny. Dost potřebno, aby taky podprojemství jak naše pracovali i dále. Ve všech směrech se teď musí ocelárna přizpůsobovat válce. Jak ale říkají zaměstnanci Záporožstalu, válka Ukrajinu nakonec zocelí. Daria Stomatová, Česká televize, Záporoží.